Já vás vítám, děti jakéhokoliv věku. Dneska tady budeme likvidovat tyhle ty odrostlý topinambury uschlý. Kdo nezná topinambury, je to určitě báječná plodina, ale určitě je potřeba, abyste jí vymezili prostor, kde může růst. Tady to má krásně jako obezděný, protože se to množí opravdu neskutečně rychle a nekontrolovatelně, tak by vám to mohlo zaplevelit celou zahradu. Když se podíváte, oni tak opravdu ta topinambora dorůstá za ten jeden rok neskutečný vejšky. Já mám 2 metry a podívejte se, jaký jsem prcek oproti tomu, když se tomu postavím. A tomu to má široký listy a opravdu to udělá neskutečnou zeď. Takže ono to jde opravdu dobře, ono se tak hezky vylamuje. Takže já takhle pozbírám ty dlouhé klacky. Někde asi zůstanou i ty hlízy, ale to je dobře, protože se dneska chceme ukázat, aby jsme viděli, jak to vlastně vypadá. Jo, vidíte, jak jsou to vlastně takhle malinký hlízky. Tyhle ty jednoletý se dají v pohodě skonzumovat jako zasyrova, jako třeba kedlubna. Ty větší, teda to už je lepší povařit. Ty silnější já se také nechávám, protože já se potom nastříhám na takové menší kousky. A používám to normálně na zátop. Je to lepší než třísky. Je to sice trošku práce navíc, ale na druhou stranu opravdu nemusím potom mě v tom líto rozštípávat na třísky takový nějaký pěkný špalíčky, který potom můžu být hoře a zatápím tím letím. Jak to se týká pěstování topinamborů, tak je to, má to i benefit pro chovatele králíků, protože listy z topinamborů jsou jako prevence různým králíčím nemocem. Takže když jim dáváte moje čerstvé lístečky, tak to králíčkou chutná a až jí tomu pomáhá. Tak, na další sezónu máme spousta tříseček. A ono to ještě do zimy docela proskne, ono i teď to je krásně suchý, ale ono to ještě proskne a bude to skvěle hořet. A ten zbytek, takový ten šubroník, jsem dal tady do toho našeho přenosného ohniště. Ono samozřejmě spousta lidí používá třeba sud a tak, on mě tohle docela vyhovuje, já teda sud mám taky. Ale tohle je dobrý, že to nenechá žádný flek, nebo tak, jo, když to prostě zapálím někde a můžu to někam převíst. Nebo když to začne někde chytat od toho, tak to můžou čapnout a odjet s tím někam. Tak vidíte, že to je opravdu prosklý, hezky to hoří. Tady teď budeme jenom přikládat, protože to docela hoří rychle. Takže ještě to tady dočistíme a naházíme to do ohně. Jo, tady můžeme vidět tyhle ty hlízy. Oni teda mají oproti bramborám jednu nevýhodu. A to je to, že nevydrží uskladněný. Na druhou stranu zase mají oproti bramborám výhodu v tom, že vlastně můžete po celý rok sklízet. I když je zima, tak oni prostě, když není úplně zatuhlá zem, tak je prostě jenom vykopnete a můžete je prostě hned sklízet a hned spotřebovat. Ty nepravidelné tvary samozřejmě se hodně špatně škrábou, takže někdo to třeba jenom oplachuje, nebo někdo to bere rejžákem nebo nožíkem, aspoň dostane z toho nejhoršího. Jo. Protože tohle to se opravdu špatně a něco to připomíná. To trošku, jo. Takže pro shrnutí, topinambor určitě na větší zahradu, samozřejmě na malou asi úplně ne, ale na větší zahradu určitě patří. Je to prostě zdroj těch dobrých hlíz, máme spoustu topení na zátop. Udělali jsme si i popel, který použijeme na hnojivo. Má to listy dobrý pro králíčky, udělá to skvělou zástěnu, když chcete třeba mít trošku soukromí někde, tak to opravdu udělá 4-metrovou zeď. A jedinou nevýhodu teda, naštěstí mě se to vyhýbá, ale spoustě lidem nedělá dobře topinambury, protože nadýmají, i když to se dá vyřešit nějakýma blinkama. Určitě mi napište, jestli používáte topinambury, jestli jste vyzkoušeli popřípadě nějaký recept, protože já jsem docela omezený v těch receptech, který z toho dělám. A když mě podpoříte odběrem, budu moc rád. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like a já už si jdu pochutnat na těch topinamburkách.
Jasně, mohl jsem si udělat něco zdravýho, ale proč? Výborný. Chutná to trošku jako cibulový kroužky.